týden. Teď se to přepostavuje se, bude. Moje kytara totiž umí... Třeba pilu. Jo, já jsem vám vlastně ještě neřekl, co se bude dneska dít, vzhledem k tomu, že ta Martina teda nemohla, za což se vám omlouvám, protože jsme se na to všichni hrozně těšili. Myslím si, že hlavně ona. Tak přijede jinde, jo. Ale tak my jsme cestou v autě teďko vymýšleli jakousi dramaturgii. Takže to bude tak, že kolik jsem hrál? 3? Jo. Tak dám ještě tak 1-2. Pak vám sem na chvilku pustím Honzu, pak uděláme přestávku, aby jsme mohli kouřit a tak, že jo. A potom vlastně dáme to, co, protože spolu hrajeme chviličku teprve, tak nemáme těch písniček moc, tak se to teprve jako, takže to bude jako druhá půlka, tak abyste věděli, co se jako stane. Tak a co jsem teď chtěl hrát? Teď jsem chtěl hrát 2 pravdy, ale to je taky v C-dur, to je na hovno. Jo, pardon, já jsem řekl hovno, to je blbý. A teď jsem to řekl podruhý. To je... Co se s ní nit nahádala, co s ní chudák zažila. Jehla se s ní nepárala, vždy se někam zašila. Jednou se zas jehle stalo, že nit pěkně namíchla. Nic jí k jehle nevelalo, tak to prostě zapíchla. Takže ani neslyšela, když jí řekla bílá nit, že je zlá a tupá jehla a že hodlá odejít. Jak nit řekla, tak se stalo, bez hádek se obešla, nic jí k jehle nevázalo, rozloučila se a šla. Divil bych se, kdyby byla od té jehly nestrhla, stejně by nic neušila.